Ahoj, děti! Probíráme stranu nadepsanou dětěně dvě a na této straně se pustíme do třetího cvičení. Prosím, přečtěte zadání. Přečti, vyber a napiš. V interaktivním cvičení si toto cvičení připravíme. Tak prosím, přečtěte. vyberte. Bedny jsou těžké. Výborně, další. Po sobotě je neděle. Mládě fenie, štěně. Kdo vyhraje, je vítěz. Za dárek poděkuji. Tak a jste připraveni. Takže nyní čtěte, vybírejte a samostatně napište. Prosím, přerušte video, vypracujte a vraťte se, řešení porovnáme. Tak, slibované řešení, ještě ho zvětšíme, aby bylo dobře vidět a dočíst. Po sobotě je... Vybírám neděle a kontroluji psaní. Postupně písmena na n, e, d, e s háčkem l, e na konci tečka. Máte? Fajn. Druhý řádek. Mládě feny je štěně. Št, t, e háčkem n, e s háčkem tečka. Další řádek. Zadárek poděkuji. P O D S H K U J I. Na konci tečka. Bedny jsou těžké. T S H K E. A poslední. Kdo vyhraje je vítěz. V I T S Z. Porovnali jsme řešení, případné nedostatky jste odstranili a musím říct, že jste zase kvalitně zvládli toto cvičení.